Čau lidi, vítám vás u dalšího hodně netradičního videa po hodně dlouhé době zase, ale jak už to bývá vždycky, ta prodleva má nějaký důvod a tenhle ten důvod je velice příjemný, protože my jsme konečně dali dohromady tyto krásné řezný diamantové kotoučky, které, jak vidíte, jsou pod naší značkou a jsou perfektní. Já mám z toho hroznou radost a aby vy jste taky viděli, proč z nich mám takovou radost, tak si ukážeme v praxi, jak uříznou pár dlaždic. Dneska je děsná zima, jsme tady jenom na dílně, takže to prostě vyzkoušíme rychle, jak to hezky čistě a hladce řeže. Milník. Ty vlastně jsme celé, že vůbec nemám cit. Je to 125 mm, takže potřebujete flexu na 125 mm. 115 mm určitě časem bude taky. Nápisem ven. No, jak to vypadá? S tím pěkný, viď? Protože jsme to úplně aranžovali tady. Nádherný. To je nádherný. Teď by to chtělo přirozeně kýbl. Takže kotouč je úplně novej, vždycky se musí drobec zajet, takže buďme na něj schovývaví a dáme si podívat, jak se s tím poradí. No, myslím si, že tady na té dlaždici to docela stačí k tomu, aby jsem já jako obkladač viděl, že se s tím opravdu dá pracovat, což jsem samozřejmě věděl předtím, než jsem to začal řezat, ale i když je novej, nezajetej, jsou to velmi pěkný, tenký řez. Jdeme na další ukázku. Je to takováhle taky keramika, ale je hodně tenká, taková přijde mi křehká, uvidíme. Tohle je přesně ten důvod, proč z toho kotoučku mám takovou radost. Protože tady skoro můžete řezat pohledově řezy L-ka do koupelny a i z té dlažboviny to udělá takhle nádherný hranky, které skoro nejsou třeba žehlit. Tak, ten začátek, to nebyla chyba kotoučku, ale obsluhy. Problémy se židlí a počítačem, jak se říká. Ale jinak vidíte, že opravdu je to tenký a čistý, takže já mám radost. Tak, já už jsem doma v teple, konečně. Tam se to fakt nedalo, protože mě už se úplně klepala ruka, já jsem nemohl ani tu flexu držet. Nicméně, přátelé, tady ty kotoučky jsou na DLC shopu, skladem, mrkněte tam, stojí to za to. Já z toho mám obrovskou radost a troufám si říct, že to je nejlepší kotouček, s kterým jsem kdy řezal a že jsem jich vystřídal dost a většinou to byly hodně drahý kotoučky, několikrát dražší, než vychází tady ten na DLC shopu. A zkrátka mám z toho radost, protože to funguje, jednoduše. Vám jsem chtěl taky poděkovat za vaši podporu, za vaše odběry, komentáře, sdílení a tak dále. Nejenom v loňském roce, ale už i letos. A díky moc za to, že jsme společně mohli dosáhnout 5000 odběratelů. A i to je taková odměna moje za to. Takže moc vám za to děkuju a doufám, že další roky a další stovky, nebudu přehánět, tak stovky odběratelů budou spokojení aspoň tak, jako byly ty první stovky. Co dodat? Něco bych k tomu mohl říct. Třeba je to zatepla lisovaný
diamantový řezný kotouč s ultranízkýma segmentama. Dohromady ta tloušťka toho diamantového segmentu je 1,4 mm. Je to 125 mm průměr. Budou se určitě v budoucnu dělat i 115. To samozřejmě řešíme taky, protože jak vidím z e-shopu, kolik z vás si objednává 115 a kolik z vás 125, tak bych řekl, že 115 jsou prostě taky dost důležitý rozměry, nebo je to důležitá velikost, protože spousta z vás má flexu, která je starší, menší nebo aku a 125 se tam nevejde. Takže asi tak, co víc bych k tomu řekl. Za mě je to prostě dobrý, protože to řeže hezky, hladce, čistě a díky tomu, jak je to tenký, tak vlastně i rychle a je to prostě fajn. Takže to jenom takový jako technický a samozřejmě se může najít dlaždice, může se najít prostě glazura, která se bude štípat, bude se pálit. To prostě je věc, který se nevyhnete u žádného kotoučku, ale myslím si, že u drtivý většiny materiálů budete nadšený jako já. A při nejhorším, nebo ono je to nevyhnutelný, leštící kotoučky jsou taky skladem mimochodem na e-shopu, takže můžete si je koupit, dokud jsou. Oni mizí hrozně rychle, to se nestíháme rozkladňovat, takže to je taky super věc. A to je věc, kterou já taky používám hrozně rád a kterou mám hrozně oblíbenou, stejně jako tohle. A že věřím tomu, že i hodně z vás bude mít stejný názor na tohle. Samozřejmě budu moc rád za zpětnou vazbu, když ohodnotíte kotouček na e-shopu, když si ho koupíte, přijde vám potom po nějaký době e-mail, kde můžete hodnotit buď to zboží nebo e-shop samotný, tak budu moc rád za jakoukoliv zpětnou vazbu, protože tím samozřejmě se dá ten e-shop i ty produkty dál a dál vylepšovat. Ještě jedna informace, v těchto dnech rozšiřujeme sortiment na DOJOSI shopu o věci pro sádrokartonáře, protože jak víme, je to takový, má to zkrátka hodně blízko těm koupelnám, spousta lidí si prostě udělá ze sádroše třeba jádro, jo? Je to takový buď itong nebo sádroš, samozřejmě na itong už na tom budeme pracovat taky, ale tam moc není co, itong potřebujete zase jenom vzít si nějaký hladítko, případně pilu na itong, to všechno budeme mít samozřejmě taky, protože nesmíme usnout na vavřínech, musíme jít s dobou a tady to je jeden z těch kroků. Tak jo, jsem se rozkecal zase. Takže díky moc za to, že jste se dívali, určitě se mrkněte na e-shop a určitě se uvidíme i tady s tím kotoučkem u dalšího videa s odkládání. Tak jo, mějte se krásně, čau! Oh,